Krásný den. Je tu první říjnový expres Hradce Králové. Dnes se budeme věnovat dopravě i designu. Jdeme na to. V Hradci Králové jste mohli potkávat speciální typ autobusu městské hromadné dopravy. Řidiči dopravního podniku testovali, jak vyhovuje v běžném provozu. Dopravní podnik města Hradce Králové dostal k testování nový typ autobusu. Model spojuje dieselový motor a karoserii z elektrobusu, která je odlehčená. Spotřeba je tedy srovnatelná s vozy, které dopravní podnik používá i nyní. Tohle je vlastně první verze s dieselovým motorem, to znamená jako plnohodnotný autobus. Vůz je nízkopodlažní a splňuje veškeré standardy dnešních požadavků na vůz městské hromadné dopravy. Od začátku září se autobus testoval na více linkách. Nejčastěji jste ho mohli vidět na trase z Březhradu přes hlavní nádraží Magistrát města až na Slezské předměstí. Druhá trasa byla vedena z Labské kotliny přes centrum města až na letiště. Řidiči ho tak zkoušeli v provozu a podávali zprávy o tom, jak vyhovuje. Vozidla v rámci toho zkušebního provozu sledujeme jeho spotřebu, sledujeme i připomínky řidičů z hlediska jejich zkušeností, to znamená jízdní pohoda, vlastnosti toho vozidla, pochopitelně, že sledujeme i eventuální připomínky cestujících. Musím říct, že řidiči jsou nadmíru spokojení, mám to tak hodnotit. K dispozici měl dopravní podnik autobus do konce září. Tereza Karanská, televize V1. Zastupitelé schválili nový program Kalendárium Regina na příští rok. Na seznamu nejvýznamnějších kulturních, sportovních a společenských událostí zůstávají například festival Rock for People, helikopter show nebo slavnosti královny Elišky. Nově se do seznamu prestižních hradeckých akcí dostal také sportovní cyklistický závod Nova Cup a bude se jednat o zařazení akce Czech International Airfest. V neděli 6. října bude město patřit všem nadšeným běžcům. Uskuteční se totiž další ročník hradeckého maratonu a půlmaratonu. Start a cíl bude v historickém centru na Malém náměstí. Kvůli závodu bude od 11.30 do 15 hodin uzavřena zastávka Lesní hřbitov pro autobusy městské hromadné dopravy. Velké náměstí se v neděli proměnilo v přehlídkové molo. Uskutečnil se totiž první ročník festivalu designu a umění. Návštěvníci mohli schlédnout speciální vystoupení, klavírní show a hned 10 módních přehlídek a vidět tak práci předních českých módních návrhářů. Kláru Nademlínskou, tu dokonce osobně tady máme, nás poctila návštěvou, Denusinovou, Hanku Zárubovou, Lídu Fashion, Josefínu Bakošovou, Metráž, nízkoprahový projekt, Teresku Ujevičovou, která je vlastně původem z Hradce, a v té další půlce uvidíte Andrejku Vytlačilovou, Kristýnu Netíkovou a Markétu Horákovou. Na přehlídce je malá ukázka z poslední kolekce Podzim-zima, kdy jsem pokračovala ve spolupráci s Andreou Vytlačilovou a udělala nám potisk na látky takový asijský kočičky pro štěstí. Je to takový to, co mám já ráda, to spojení více materiálů dohromady, takže je to bavlněný potisk s hedvábím, s krajkou a jsou to takový hodně ženský modely. Tento jedinečný projekt se uskutečnil pod záštitou města. Jeho organizátorem je Fox Gallery, která sídlí na Velkém náměstí v budově Galerie moderního umění. Nás motivovalo uspořádat tuto akci z toho důvodu, abychom sem přinesli více designu, protože Hradec si to zaslouží. Jsme přesvědčeni, že je potřeba město stále oživovat stejně tak, jako se děje v jiných akcích, ať už je to open air či jiné akce, tak bychom velice rádi tady nastavili pravidlo každoročního festivalu designu a umění. Příležitost dostali také umělci, kteří svoji kariéru v módním odvětví teprve rozjíždí. Ta kolekce je tak trochu retro, tak trochu moderní a vlastně se tam snažím spojovat právě ty retro prvky s těmi moderními, takže tam vlastně vidíte látky, které se nosily dřív, jako je denim, manchester, v kombinaci vlastně třeba s nějakými třpitivými materiály. Vstupné bylo dobrovolné, 10% z vybrané částky poputuje na charitativní účely. Helena Pondělíčková, televize V1. Z dnešního dílu je to vše. Mějte se krásně a brzy opět na viděnou.